pojď, pojďte. Jak to jmenuje? Maminko, jak to jmenuje? Matěj Myška. Počkej, dej to pryč. Ty prej nepůjčuješ hračky, je to pravda? Není, tak dej ho řeč, jo. Maminko půjčuje hračky. Jo? Opravdu vše. Půjčujete? Nebo je budeš půjčovat? Počkej. Když se přiznáš, nepůjdeš do pekla. Tak půjčujete nebo nepůjčuješ? Tak ne, jinak. Budeš je půjčovat, ano? Bude, viď? A když je nebudeš půjčovat, půjdeš kam? Půjdeš do pekla, tatínek maminkou mi zavolaj, já přiletím oknem, vezmu tě a půjdeš z pekla. Jo? Ruku na to? Ruku na to? Neboj se, neboj se. Tak, řekni tam. Budeš hodnej, jasný? Řekneš tam nějakou básničku. Máte básničku ještě, jo? Pojď nám říct básničku. Čau, kočka, jeden. Tak, nahlas. Až okam zabolí, nám bude píše mokrem. Než oknem, no, ale to bude pěkně. Tak, ale pojď takový velký, módní. A ten pytel mi vrát, jasný? Ten pytel musí vrátit, co? Ten pytel mi vrát, jo? Tak to bylo nejrychlejší. Ty jsi byl kratší, než ta holka předtím, tě večer. Matej. Všichni děti byli u čerta u Mikuláše, tak vás poprosíme o společné foto.